Tak já bych vás tedy rád uvítal. Jsme tedy rádi, že jsme se sešli v takovém hojném počtu. My jsme tady měli takový interní vtip, že když se sejde více posluchačů než přednášejících mínus tedy organizační tým, tak to bude úspěšné, což se tedy naplnilo. Já bych teda tady rád uvítal našeho milého přednášejícího Petra Pokorného z Ústavu pro teoretická studia, což je tedy pracoviště, které je částečně detašované na Univerzitě Karlově a částečně afiliované na Akademii věd. Jestli jste nikdy o této instituci neslyšeli, tak se nedivte, protože většina z nás, co tady stojíme jako organizátoři, také ne, ale možná, že tady přednáška našeho kolegy vám to působení této instituce trošku přiblíží. Ještě bych vás tedy upozornil, že přednáška bude nahrávána, s tím, že tedy bude nahrávána tato přední plocha, takže jestli případně potom budete mít nějaké dotazy, tak se pravděpodobně objevíte na nahrávce. V případě, že byste s tím měli nějaký problém, jakože nechcete šířit svoji digitální stopu jen tak volně, tak nás nějak upozorněte a my to můžeme zkusit nějak vystřihnout nebo něco podobného. Jo? Takže to je jenom takové upozornění organizační. A ještě bych rád zdůraznil jednu věc, že tuto přednášku pořádáme v rámci našeho nového, snad již brzo zaregistrovaného akademického spolku Unicorn. A tohle, co by měla být taková jakoby vlastně opening lecture jedné z našich aktivit, která se právě týká i tedy zprostředkovávání přednášek lidí a osob, které mají co říct k nějakým aktuálním tématům. Takže tady můžeme přivítat právě Petra Pokorného jako takového odemykače brán, nebo jak to nazvat. Takže já už tady přestanu žvanit a tedy předám slovo a vám tedy přeji, abyste si přednášku užili. Ještě teda další upozornění, doporučuji vám si vzít něco pod zadek, protože během nějaký půl hodiny to začne být poměrně, to může být poměrně jako diskomfortní tady to sezení na těch schodech. To je jenom z mojí osobní zkušenosti. Tak jo, já vám děkuji za pozornost a tedy předávám slovo. Tak já děkuji. Nebojte se, že vzadu neuslyšíte, můj praděda byl operní pěvec a to je jediný, co jsem po něm zdědil sílu hlasu, na rozdíl teda od hudebního sluchu. Já moc děkuji organizátorům za tuhle příležitost. To je pro mě skoro až šokující, kolik vás přišlo a nevím, jestli tušíte, na co jste vlastně přišli. V zásadě já se vás pokusím přesvědčit o tom, že environmentální témata jsou podstatně širší, než je to nejznámější a momentálně v téhle době nejvíc tlačené do popředí, a to je klimatická změna současná, a že jsou možná témata mnohem důležitější dokonce. Čímž rovnou předesílám, že tady nebudu vystupovat co by popírač, kterým nejsem, ale spíš co by skeptik, který myslím, že jsem, a myslím, že to vědce obecně, tedy i pravděpodobně všichni jste vědci, nebo aspoň budoucí vědci, ty mladší, takže nás to ctí. Takže jako skeptické uvažování o ekologii je, domnívám se, velmi důležitá ctnost, zvlášť v současné době. Já se vám to o tom pokusím přesvědčit, samozřejmě se mi to nemusí podařit. K mému backgroundu já jsem biolog prostě, jednoduše biolog, studoval jsem různé biologické disciplíny, imunologii, ne lékařskou tedy, ale biologickou, embryologii a později potom jsem jaksi pod vlivem svých učitelů se dal na tu takzvanou zelenou biologii, to jest ekologickou biologii, zběh jsem z té bílé biologie, z takové té v laboratorním plášti. Pak jsem se specializoval na paleoekologii, což je ekologie dlouhých časových měřítek, myšleno směrem do minulosti, ale taky směrem do budoucna potenciálně. I když si uvědomuju, že jako jestli chce někdo jako dostat psí hlavu, tak jak si udělá nějakou predikci směrem do budoucna, protože ta skoro určitě nevyjde.
To je jedna z těch jako poznatků, který já vlastně jsem si nějak z té své praxe odnes, že vlastně ta novelty, dneska v ekologii se tomu hodně říká novelty, to je teď módní slovo zrovna, ale mě dává docela dobře smysl. Ekologická novinka je prostě něco, co se opravdu zjeví z čista jasna, nedá se to v podstatě předpovědět, může to být nový faktor, jo, nová interakce klidně i, jo, ta může vznikat emergentním způsobem z nějakých jiných interakcí a to může zásadně prostě změnit pravidla hry. Takže to si myslím, že ta paleoekologie, její význam, a tím už končím tím s tím úvodem, spočívá právě v tom, že nám přináší celou řadu příkladů na ty všelijaký jako změny pravidel hry a dává nám možnost studovat, za jakých okolností se to stalo a jaký prostě faktory v tom se hrály roli. Takže tady vlastní přednášce. Budoucnost přichází, to je jaksi, to už jste možná pochopili už předtím, ale teď snad už jako zcela určitě je to v zásadě taková nadsázka. Samozřejmě budoucnost vždycky přichází, vždycky přicházela a na tom prostě není jaksi nic překvapivého a je to v podstatě legrace. Ale já jsem tady dal na úvod jednu olejomalbu z roku 2018 Františka Skály, která si myslím, že tak trochu vyjadřuje, nebo aspoň v mém případě teda vyjadřuje moje pocity ze současné doby. Jak známo, umělci často v té pocitové rovině předjímají nějaký budoucí dění. Myslím, že Franta Skála tady dobře, tenhle obraz teda mimochodem vzniknul, když zmíněný umělec bydlel u nás doma, protože rekonstruoval byt, tak jsme mu nabídli teda jedno patro našeho domu se ženou a celý jako večery jsme diskutovali na téma antropocénu, o tom jste možná slyšeli ten termín, a my jsme zrovna s kolegou Štorchem, Davidem Štorchem, ekologem, editovali knihu Antropocén, kterou jsem přinesl tady a kterou o tom antropocénu na závěr se taky trochu zmíním, protože to souvisí, takže se toho byl plnej, že jo, při té práci a po večerech jsme sedávali a bavili se o tom a on začal vytvářet takovýhle obrazy a často to byly obrazy poměrně apokalyptické, jak tady vidíte, obrazy lidí, kteří jsou nějakým způsobem jako vytržený v podstatě z té země koule, ono to trošku připomíná Larse von Triera, že jo, tu melancholii, možná je tam taky ten vliv, to vlastně nevím. Ale v zásadě to vyjadřuje ty jeho pocity, který on dokázal sformulovat tímhle způsobem. Navíc on je to malíř vlastně environmentálně dost jako zaměřený, takže vlastně jsme tehdy chodili po terénu, po různých lokalitách, které já běžně studuju jako paleoekolog, že tam vrtáme a z těch sedimentů studujeme nějaký teda změny všelijakých parametrů, hledáme tam fosilní záznamy a v těch našich lokalitách se často vyskytují oxidy železa, takže jsme vrtali nebo kopali, sbírali ty oxidy železa, on z toho potom vyráběl tempery nebo olejové barvy a maloval vlastně, takže to je čistě přírodní pigment tady na tomhle obraze. Jo. Takže to je jenom tak jako na úvod, ale už nás to jaksi přímo vrhá do děje. Samozřejmě v tom ději jsme vržený jako každý z nás jako velmi silně a jenom připomínám, že možná ještě někomu se mohl třeba před 5 lety jevit tenhle svět jako víceméně dobrý místo, jako jeden vlastně ten nejlepší z těch možných světů, ale postup události, že jo, 2020, koronavirová pandémie, hned rok na to v červenci, to šílený tornádo na jižní Moravě, letos válka na Ukrajině, velký požár v Českém Švýcarsku. Já jsem se vrátil z ekologických dnů v Olomouci, tenhle týden probíhaly debaty a byla tam teda naprosto šokující a strhující přednáška kolegy Honzy Romportla. Honza Romportl je AI, vlastně filozof, ale zároveň i programátor, pracuje s umělou inteligencí a zabývá se tím, čím se údajně zabývá naprostá hrstka lidí na světě a je to skandální.
AI safety, prostě bezpečnosti umělé inteligence, oni tomu říkají alignment, jako v podstatě sladění té umělé inteligence se zájmy člověka a lidstva. Možná jste četli, nebo jste si všimli knihy Tobyho Orda Nad propastí, Toby Ord je jeden z těch lidí z téhle skupiny. Nebo Jan Kulvajt, jo, Honza Kulvajt u nás právě v CTS, v centru, zrovna přešel z Oxfordu, teďka je jako u nás zaměstnaný a ten se tím taky zabývá, teď má na to Primus projekt univerzitní, takový ten jako excelentní u nás na Karlově univerzitě, to prostě dostávají mladí excelentní vědci, takový jako vnitrouniverzitní GRC. A ten to taky studuje. Co jsem se dozvěděl, to bylo naprosto jako šílený. V tomhle roce došlo k obrovským krokům v umělé inteligenci a vypadá to, že budeme mít tu obecnou umělou inteligenci skoro určitě do 10 let. Jo. Takže v podstatě za chvíli. A pak teda může začít a nemusí, jo, nevíme, ta budoucnost, jako jak jsem říkal, je vždycky otevřená, ale může začít docela pěkný fičák kolem toho. A na to, že se skoro nikdo nezabývá vlastně tou bezpečností, tak to vypadá, že by mohly být tady tyhle věci v zásadě jako drobnosti marginální. Jo. Samozřejmě těžko říct. Třeba to byla jenom sugestce toho charismatického Honzy Romportla, která jako všem těm posluchačům vzala dech a pak jsme o tom ještě několik hodin diskutovali o té přednášce. Nevíme, co bude. A hlavně ten svět začíná jako být vlastně prekérní. A nikdo neví, co s tím pořádně. Jsou lidi, kteří jakoby věděli, co s tím, že jo? Greta Thunberg jakoby na to měla recept, že jo? Samozřejmě, že tady tyhle prohlášení, naše planeta hoří, že začalo šesté masové vydírání. Jo? Citát, chci, abyste panikařili, I want you to panic, jo? Poslouchejte vědce, to je nejslavnější. To je z roku zhruba 18-19, jo. Ale otázka je, jestli tyhle recepty budou fungovat. Jo. Jestli to, já myslím, panikařit, jestli funguje panikařit. Jestli funguje poslouchat vědce, protože jak uvidíme za chvilku, a to bude vlastně to nejdůležitější, co bych k tomuhle měl, že to není tak jednoduchý poslouchat vědce, protože je otázka který a otázka je, jestli s tou vědou náhodou třeba není něco zásadně v nepořádku. To samozřejmě vede už k celé mašinérii, nejen v Evropě, ale v podstatě v celém světě, jako opatření, které mají dvě stránky, běžně se mluví o opatřeních, mitigačních a adaptačních. Ty adaptační jsou v celku v pohodě, to je prostě klimatická změna je, bude těžko se s tím dá něco dělat, to oteplování současný a my se tomu musíme všelijakým, pokud možno rafinovaným způsobem přizpůsobit, aniž by to mělo nějaké nezamýšlené důsledky. Jo? Ale ta mitigace je mnohem problematičtější, protože mitigace je v zásadě zrušit podmínky toho globálního oteplování. A ty se v rétorice, kterou přebírá, to jako my ji nebudeme vinit za nic, jo, teď je to jako holka, že jo, ještě nedospělá. Teda vlastně teď nevím, teď už možná je podle teda českýho práva už čerstvě dospělá, ale to je jedno. Prostě ta za to nemůže, jo. To jako ona ty věce opravdu jako poslouchá a dovádí to teda do nějakého politického důsledku, že jo. Tomu se říká efekt Grety Thunbergové, ten skvěle zafungoval, že aktivismus, jak si tvoří atmosféru v politice, kdy ty politici se k tomu začnou vehementně přihlašovat a pak to má jako zpětný efekty a vzájemně se to posiluje. No a potom to samozřejmě, jo, takže ty mitigace jsou v zásadě o tom dneska snížit spalování fosilní, nebo oxidaci obecně fosilních paliv tak, aby ta nerovnováha, která v podstatě Suezův efekt, to vám to asi nemusím vyprávět, nerovnováha mezi tím zdrojem a sinkem CO2, aby se jaksi zrušila a dostalo se to do přírodního stavu, za který se běžně pokládá buď to rok 1900 nebo 1870, to je v celku jedno.
ale pod těch 410 nebo kolik je to dneska ppm CO2, což je oproti tomu roku 1900 jako opravdu výrazně víc a nikdo nepochybuje o tom, že to za A je samozřejmě tímhle využíváním fosilních paliv a za B, že funguje skleníkový efekt té molekuly CO2, byť samozřejmě není to jediný skleníkový plyn, a že to má nějaký efekt na oteplování atmosféry a skrz atmosféru teda i zbytku především oceánu, nejdřív na povrchu, pak v hloubce a tam samozřejmě se skrývají obrovský setrvační efekty, to znamená, to nepomůže udělat dnes, kdybychom nakrásně zvládli a ono se to jako brzo spraví, to v žádném případě. To všechno dává smysl. Jo, tady jenom tak jsem zrovna předevčírem vystupoval metru na Můstku a tady mě prostě zavolal, to jsem si musel opravdu vyfotit, první a jediné klimaticky pozitivní přesní dávky. Když jsem si hledal, co to znamená, no tak je to za A greenwashing, zkrátka přihlášení se k něčemu, co marketéři jako usoudí, že to pomůže prodeji, a za B, to znamená, vy samozřejmě, když sklízejí ty jabka a pěstujou a ty jahody, no tak to má taky nějakou uhlíkovou stopu, pochopitelně. Tak v těchto případech, pokud to je pravý a není to úplně čistý greenwashing, tak se to dělá tak, že se to nějak vykompenzuje skrz snahu o ty mitigace, v naprosté většině, v 90%, vysázením nějakých stromů někde, jo, který údajně mají vyvázat CO2 z atmosféry, když rostou, a s tím pádem se to dá spočítat a jsou potom klima pozitiv a tak dále. Jo. K tomu se právě dostaneme. Otázka ovšem je, to zní jako dobře, to dává smysl. Otázka je, co je na tom špatně, je na tom teda, neskrývá se tam čertovo kopyto. No skrývá samozřejmě, jinak bych tuhle v podstatě řečnickou otázku nekladl. A tady já přebírám něco, co rozhodně není mainstreamový na tomhle slajdu, a co ale u čeho jsem téměř jako u zdroje toho vlastně zpochybnění, který vám teď tady reprodukuju, kdybyste to chtěli slyšet přímo od zdroje, tak si pusťte právě z minulého víkendu, kromě Honzy Rockportla, který opravdu si myslím, že by měl slyšet skoro každý tu přednášku o pokroku v umělé inteligenci. Tak si pusťte Davida Štorcha, což byl minulý pátek, kdy na ekologických dnech v Olomouci povídal právě o tomhle. To je jako neuvěřitelná záležitost, protože ta Greta Thunberg, ale i další, skoro všichni, a především všichni ekologové, kteří se zabývají biodiverzitou, nebo geologové, kteří studují mass extinction, že jo, ty masové vybírání v minulosti, kterých, jak víme, bylo 5 v různých dobách, tak všichni tohle citujou. To je vlastně, jako, k tomu se každej prostě, kdo se jen o to otře, musí přihlásit. Co to je? Je to jakýsi index, který vytvořila WWF, World Wildlife Fund, to je známá organizace, která tak nějak kolem roku 1970 vznikla. A oni začali tím, že počítali populace obratlovců. Prostě nejdřív těch pěkných, těch enigmatických zvířat, že jako jsou, já nevím, lední medvědi, sloni, velryby. Jo. Počítali populace a v tom pokračují až do dneška. No a tenhle index, takhle, tohle je v podstatě index spočítaný na populacích velkého množství obratlovců, konkrétně 4005 druhů, mají tam 16 700 populací, konkrétních populací. Populace je, že jo, každý organismus má nějakou geografii, je rozšířený na nějakém území, oni se snaží tím indexem postihnout, kolik jich tam je v tom jejich areálu, že jo, celkově. Jo. Takže tolik populací, tolik druhů, obratlovci jenom, a zjistili, že od roku 70 je decline, úbytek, který dneska dělá zhruba 60%. To znamená, na světě žije o 60% míň
těchto velkých, většinou jsou to velký obratlovci, když ne všichni, těchto obratlovců, a ten 60% úbytek co do početnosti se odehrál na nějakých 50 řekněme letech, jo. Což je šílený. Tato rychlost by skutečně odpovídala šestému masovému vymírání. Jak Polbergová o tom má knížku, šesté masové vymírání, vyšla v češtině, je o tom plno knih, je Extinction Rebellion, stojí na týhle vlastně, na tomhle faktu. Greta Thunberg o tom taky mluví a jak říkám, všichni ekologové. Teď vám to řeknu za Davida Štorcha, ale prosím, oni na tom se svým týmem pracují 2 roky a jsou si jistí, jenom budou mít velký problémy to publikovat. Já jsem hrozně zvědavý, jak to dopadne, už to mají hotový. Oni zjistili, že je to nesmysl prostě, ale úplný nesmysl. A to dokonce, což je jako, a to říká David Štorch, našli v tom výpočtu toho indexu, který je šíleně komplikovaný, 15 chyb, ale matematických chyb. 15 matematických chyb a ono se to dá testovat, že jo? To není problém. Simulovat, testovat, když odstraním tuhle chybu, co to udělá tamtu, když obě naráz, že jo? Vše, jak to testujou, šílené je třeba to, že když vyndají z toho počátečního roku 1971 jednu jedinou populaci zmije obecný, odněkaď z Irska, myslím, tak místo poklesu dostanou nárůst. Takovýhle věci. Nebo když se vydají nuly, protože nuly v jevých počtech je vždycky problém, že jo, s nulama se blbě počítá, tak se to nahražuje nějakýma malýma číslama třeba, jo, ale tohle je tam taky úplně neošetřený, jo. Ale kdyby to bylo jako nějak zásadně špatně, tak by byla velká náhoda, kdyby dostali tenhle konzistentní trend, to by byla nějaký šum spíš, jo, anebo nějaký jiný trend, ale dobře, může se stát, no, mají velký podezření a k tomu já sám jako nic nedodám, protože oni to fakt jako počítají a hrabou se v tom, že je to celý prostě zmanipulovaný. Že to tak dlouho jako dělali a všelijak to tam masili, až jim to prostě vyšlo, jak se jako chce. A na tomhle, prosím, stojí celý šestý masový vymírání, celá tahle věda o biodiverzitě v globálním měřítku. A je to prostě naprosto podle mě jako šokující záležitost. Jo. A teď teda jsem zvědavý, jo, jak prostě tohle teda budou publikovat, že jo, to jim nepustí pravděpodobně vůbec nikam. No nic, to odkazuju na tu přednášku Davida Štorcha, on už to povídal na víc místech. Budiš, ale bohužel, jo, bohužel, ono je to, zdá se, podobně s tím globálním oteplováním. A to ne samozřejmě se skleníkovým efektem CO2, ani ne s vypouštěním CO2, ale prostě s tím, že my za A nedokážeme pořádně namodelovat nebo vypočítat už vůbec ne, kolik ten příspěvek XPPM, který, nebo kolik ten Suezův efekt, že, který, kde můžeme izotopicky vlastně zjistit, kolik momentálně v té atmosféře je toho fosilního CO2, tak jak to přispívá k tomu globálnímu oteplování? Jasně, v experimentálním systému není problém, napustím si to do nějaký kolony, jo, do nějaký trubice, tu směs plynu a svítím na to, že a počítám, dělám to spektrometricky, jo. To není problém, ale jsme, jako tady se bavíme o totalitě celé planety, o všech biologických procesech, v zásadě o všem, co na této planetě probíhá, který má na to samozřejmě vliv a jako biolog musím říct, že my biologové jako životu na téhle úrovni prostě jako vůbec nerozumíme, nevíme o tom nic prostě, jo. Nebo víme o tom tak málo, že je to téměř nic. O životě moří třeba nevíme fakt jako nic. Je to zajímavý, ale jako je to v zásadě pravda. Přitom jako nejvíc virů, nejvíc bakterií, tady kolega by určitě potvrdil, že když dělá screening, že jo, DNA, RNA v těchto jako mořské vodě, že to je jako diverzita, že vidíme jenom špičku ledovce. A to celé je živý, nějakým způsobem to metabolizuje a tak dále. Těch hrubodů je hodně. A problém je ale, dobře, tak tohle je takový jako skepticismus bez zubej, protože když se řekne, že nevíme nic, no tak to by mohl říct každej, že jo. Ale problém, já se k tomu teď chci postavit jako paleoekolog, jo, což si myslím, že je důležitější.
Tady jsou všelijaký predikce a známej IPCC, že jo, což je konzorcium vědců, který vydávají nějaký jednotný stanovisko. Když říká Greta, poslouchejte vědce, tak myslí hlavně tyhle vědce. U nás tam máme třeba Radima Toláše, což je skvělý brněnský klimatolog, jo, nic proti němu, je rozumný, všechno, ale bohužel tady funguje senátoris Bonny Vieji, senátus bestia. Oni musí dojít k nějakému konsenzu, protože ten tlak je obrovský. Řekněte nám, jak to je, řekněte nám tu pravdu, že vy vědci. A Greta to se nezvyšuje, o to je to jako silnější ten hlas. A vědci taky za to můžou, protože my nechceme sedět někde, šmudlat si něco doma v pracovně nebo někde tohle. My taky chceme jít trošku, jako já teď tady, že? Třeba trošku společensky relevantní. Že? Takže když je ten tlak jako veliký, no tak něco jako řekneme. A řekneme to samozřejmě podle nejlepšího vědomí a svědomí, ale jako to nutně neznamená, že to tak jako je pravda, že to řekne nějaký vědec. A nebo když to řekne takovýhle konzorcium, který se prostě musí dohodnout. Oni modelujou, že jo. Oni modelujou to do budoucnosti, tady máme rok 2100 a pak jsou ty známý scénáře, že prostě, když se business as usual, že jo, a když zafungují ty mitigace, jo, a tak podobně, tak se to nějak ohýba. To není podstatný, ale podstatná je tady jedna věc. Skoro vždycky tyhle křivky, tohle je jakoby, jo, global surface temperature change, jo, to je prostě, samo o sobě problémový parametr, že tím, že je to global, je to samozřejmě z bodových měření, ale budíš, ono je to taky združit, že infračerveně se to dělá, je to složitý, ale o to tu nejde. Důležitý je, že ono to většinou začíná rokem 1900, protože tam ty měření už byly docela slušný, jsou samozřejmě čím dál tím lepší. Jo. A vidíme tady to v zásadě oteplování, ten trend, a ono se řekne, že tohle je ten bod 0, to je ten referenční, v podstatě je referenční hodnota, ke který se vztahujeme. Smůla je v tom, že rok 1900, nebo řekněme přesně řečeno chvíli předtím 1870, je období vrcholu takzvaný malý doby ledový, což je, a to víme ovšem jenom podle proxidat, to znamená ne změření, což je nejstudenější období současné geologické epochy. Přičemž ty oscilace někdy byly docela jako dramatický. No, takže my se vztahujeme k něčemu, co možná je prostě extrém, a co když je tohle návrat do normálu. Že? Ovšem, co je normál? On to nebude úplně normál, že jo? Žijeme v antropocénu, zase se nám tady dosívá tenhle pojem, jo? Žijeme prostě v době, kdy člověk zásadním způsobem ovlivňuje planetu, mimo jiný těma fosilníma palivama, který pálí, takže ten určitě efekt tam jako bude, ale my prostě nevíme, jak je silný. Protože se to nedá zjistit experimentálně, to už jsem snad jako zdůvodnil, proč ne. Vstupuje to do systému, který je obrovsky složitý, nějak s tím zachází a zároveň v každé části, v každém subsystému tohohle systému, to funguje úplně jinak ta dynamika, jo. Než se otočí mořské proudění, to trvá 6000 let, to znamená voda z povrchu se zanožuje u Grónska, objede celou zemi přes Mexický záliv zpátky, to je 6000 let. Když zahřejete led v ledovci, který má třeba minus 15 stupňů v Grónsku, tak než to pohltí to skupenské teplo, to taky jako chvíli trvá takováhle masa. Jo, čili to jsou ty rezilience, ty setrvačnosti, jo, a to všechno jako hraje roli. No a teď já řeknu něco, co je podobně skandální jako v případě toho LP, Living Planet Index. A to je to, že IPCC to modeluje nějakýma makroklimatickýma modelama, což jsou v zásadě ta třída modelů, která se používá k modelování počasí. Jo? To je prostě jakoby podobný model, je to v nějakém gridu, jo? Počítají se tlakový pole, podobně. A jako je to dobrý model, jo? A velmi složitý, i nejlepší, vždycky jako ty počítače zatím pokulhávají, že chtěli bychom lepší, proti tomu žádná. Ale tady prostě je křivka spočítaná v případě, kdy tohle IPCC model, že jo, na základě to je modelovaná teplota a její teda trend za posledních, tady v tomhle případě od roku 1900, a je to fitovaný na měření, jo, to je v pohodě.
A pak se to pustí dozadu, ten model. Směrem do minulosti, v tomhle případě 12 000 let dozadu. A dopadne to takhle. Trvalý nárůst teploty. No jo, jenže proxy rekonstrukce na základě proxy dat nic takového neukazují. To je dokonce, to jsou prosím dost vyhlazené křivky, zvlášť u těch proxy, jo, to by bylo nějaký chlupatý, jo, ale prostě v zásadě vidíme tady tři periody, že jo, vzestup, to vidíme i tady, nějaký teda pík, že jo, hřbet a potom teda zase pokles teploty. A my tuhle křivku, nejenže je modelovaná na základě doslova tisíců nezávislých proxy dat, já možná za chvilku trošku jako vysvětlím, co znamená to slovo proxy v tomhle případě, ale je to dokonce dobře modelovatelný na základě běžných paleoklimatologických parametrů, který především souvisí s takzvanýma Milankovičovými cyklami. K tomu se za chvilku dostaneme. Takže to sedí, jo. Ale prostě je to úplně jako antikorelovaný, jo. Kdybychom si házeli kostkou, tak dostaneme lepší výsledek. Takže něco je zásadně špatně. Buď to je to něco zásadně špatně s těma proxy datama, ale těch je hrozně moc, jsou nezávislí. A navíc jako to vysvětluje Milankovičova orbitální teorie. A nebo je špatně něco s tímhle s tím modelováním, já konkrétně tuším, co je špatně, je to prostě příliš silný důraz tam nastavený, že jo, na ten skleníkový efekt CO2, takže je to tažený v podstatě tím CO2, protože tahle křivka v podstatě kopíruje křivku vývoje koncentrace CO2 v atmosféře za těch 12 000 let, což dobře známe, protože z bublinek v ledovcích to máme normálně plynovým chromatografem snadno jako a přesně měřitelný, takže víme, jaký byly koncentrace CO2 ve vzduchu v minulosti ještě i mnohem dál dozadu. A to v podstatě jako je tímhle. Tak, něco málo k těm proxy datům. Tady se na naskok dostáváme k tomu mýmu vlastnímu oboru, že to je moje fotka tady v terénu, to děláme úplně běžně, buď to kopem nebo vrtáme a z těch vrtů a výkopů získáváme ta proxy data, což není jediný způsob, ale nejčastěji to takhle vypadá. Proxy data jsou zkrátka, co je proxy? Proxy je jakýkoliv parametr, pomocí kterého odhadujeme ten cílový, ten kýžený parametr. My nemůžeme vzít stroj času a poslat na něm 12 000 let dozadu teploměr. Přitom nám jde o teplotu, tu prostě nezměříme, teplotu v minulosti. Ale máme různý proxy, který nám oni pomůžou odhadnout tu teplotu. Jo? Takže třeba růst letokruhů, ve stromech závisí nejenom na vlhkosti, ale taky na teplotě, ovšem samozřejmě v letní části roku, kdy ty stromy přirůstají. V zimě, když spějí v mírném pásmu, tak nepřirůstají. Takže tam je nějaká limitace. Pilový zrna, tady rostlinný semena, že jo, šneci, savci, rosivky, to všechno jsou jaksi živý organismy, který mají nějaký klimatickou niku, jo, se říká klimatická nika, nebo climatic envelope, klimatická obálka. Prostě roste to, lípa, tady třeba je pilový zrno, to roste odsaď pocaď. Po takové teploty třeba roční průměrný nebo vegetační sezóny, to samozřejmě se dá všelijak jako definovat. Jo. Takže tímhle způsobem ale, jo, se skládají ty klimatické niky do sebe a v podstatě ten překryv znamená tu rekonstruovanou teplotu, ale potřebují mít hodně nezávislých jako organismů. Jsou samozřejmě i chemický, nebo přesně řečeno geochemický proxy, hlavně izotopový destilace všelijakých jako stabilních izotopů nám něco říkají o podmínkách, v kterých to kondenzovalo nebo se vypařovalo. Nejznámější je delta 18, že odchylka kyslíku, toho těžkého kyslíku v ledovcích nebo v mořských sedimentech. V ledovcích je to v tom ledu, v mořských sedimentech se to dochovává ve schránkách dírkovců,
což jsou takový potvory, takový jako prvoci, který si dělají schránky z křemíku, křemičitanů, kdy ten kyslík tam je zabudovávaný fyziologicky z vody, takže to je podobné vlastně, tam to funguje inverzně, jo? To je prostě kvůli tomu destilačnímu jako řetězci, že to má jenom pozici. Důležitý je, že v těch vrtech ty naše sedimenty jsou za A často organický, takže obsahují všechny tyhle zbytky, za B jsou dobře stratifikovaný. V tomhle případě tady vidíme vrstvičky, které jsou roční. Jo, jaro, léto, podzim, zima. Každý rok se tam udělá vrstvička a protože to je v anoxickém prostředí, tak tam toho moc jako nežije, kromě nějakých bakterií, tak to nikdo jako v tom nereje, nemíchá se to a můžeme odpočítávat čas ode dneška ze zhora do minulosti, přesně rok po roce, jako v těch letokruzích. To není až tak častý, ale když tak máme radioizotopické metody datování, jako C14, že jo, radiokarbonovou a podobně. No, takže se podívejme na jednu proxy konkrétní a pustíme si to směrem do minulosti až nějakých milion let. Jo. Ne, pardon, jsem pořád jinde, 100 000 let v tomhle případě. Co tady vidíme? Je to v podstatě, tady máme nějaký hodnoty delta zase, v tomhle případě delta 18, to je ten těžký kyslík, ve vrtu, jasně, North Grip, to je uprostřed grónského ledovce, máme tam teda v tom ledu změřený poměry v podstatě o 16, o 18 a nějakou teda odchylku. A to je jako jeden z nejběžněji používaných paleoteploměrů a tady vidíme krásně nulé současnost a tamhle je teda 140 000 let dozadu. Směrem do té nižší jako deplece toho jaksi stlačení poměru, to je teplo, tady je to chladno. Jo, jde o to, jak to tam kondenzuje v mracích, když to sněží v Grónsku a pak se z toho dělá firn a po něm led. Takže tady to krásně vidíme. Tohle je prosím holocén, jo, to je, tady máme oproti té křivce, co jsem ukazoval předtím, tak to máme jakoby inverzně, jo, to se omlouvám. Tohle je holocén, tady jsme dnes, tohle je to naše globální oteplování, jo, za A, my jsme teď tady, jo, co se týče těchto teplot, podotýkám, vodově, M-grip ve středním Grónsku, jo. Co se týče těchto teplot, tak jsme ještě nedosáhli ani takzvaného klimatického optima středního holocenu. A vidíme tady přesně ten ham-shaped křivku, jo. Takovou ten hrb, který teda začíná tady, a to je přelom pleistocenu holocenu, kdy to oteplení bylo jako brutální, to bylo něco jako nepředstavitelného z pohledu holocenu, který, jak vidíme, je stabilní. Každý interglaciál je klimaticky stabilní, zatímco desetkrát delší glaciály, doby ledový, jsou těžce nestabilní. Tady těmhle šíleným výkyvům do tepla, do studena s periodou asi 1000 let, se říká Dansgaard-Eschgerovy oscilace a nikdo pořádně neví, čím je to způsobený. Poslední ta oscilace byl pozdní glaciál, se tomu říká. Jo? Takže glaciály mnohem nestabilnější, celkově výrazně studenější a desetkrát další. Tohle je předchozí interglaciál, takzvaný M, 120 000 let, zhruba 130 před dneškem vrcholil, tady nám už ta křivka moc nepokračuje, v Grónsku tady, ale vidíme, že byl teplejší než je holocén. Byl teplejší, ale nebylo tolik CO2, jo? To musím jako připomenout, toho je teď těch 410 ppm, je mnohem víc. Tady přesto, že byl teplejší, tak měl nějakých 290 ppm maximum. Takže je pravda, co se říká, že dnes máme nejvíc CO2 ve vzduchu za posledních v atmosféře, za posledních 800 000 let. Jo. To v každém případě platí. No, takže já jsem to nekomplikoval touhle modrou křivkou, to je z Antarktidy, tady vidíme taky ten poslední interglaciál, ve srovnání s holocenem, taky teplejší na tom vrcholu,
ale jižní polokoule je celkově klimaticky stabilnější, tam je ten cirkumantarktický proud, který to stabilizuje a vůbec celá jižní polokoule, jak tam má víc moří, tak to tolik neosciluje. Tak. Milankovičova teorie, tam tady nemůžeme do detailu a vy to asi znáte. V podstatě jde o to, že se sluneční soustavě je těžký Jupiter, který podle konstelace mezi Sluncem, Zemí, Jupiterem a trošku jinýma planetama s tím celým tím systémem cvičí. Že jo? Mění se skoro každý představitelný parametr oběžné dráhy Země v nějakých rytmech, které jsou do sebe vnořený, jo, a interagují. Čili těch základních Milankovičových parametrů je 6 a popisují tvar oběžné dráhy Země, třeba obliquitu, to znamená, je to elipsa, anebo je to skoro kruh, takhle se to natahuje. V centru té elipsy, v ohnisku elipsy, to Slunce není, ono je trošku mimo ohnisko. A teď někdy skoro je v ohnisku, pak zase jako míň, že jo, to se taky mění. Poloha jarního bodu, že jo, když máme jarní rovnodennost, tak někdy je ta Země jako blízko Slunce a jindy je právě daleko od Slunce, jo, takže to zvyšuje kontinentalitu. Když je léto a zrovna je ta konstelace taková, že je severní polokoule blízko Slunce, tak je tady u nás jako teplej a zima je studenější a vice versa. Jo, pak se to jako káča, která není úplně dobře jako vysoustružená, tak se to všelijak vrtí, složitý. Ale to je jedno. Není to zase tak složitý, je to čistá matematika. Ten Milankovič to publikoval v roce 1920 a už tehdy teda popsal mnoho sešitů těma výpočtama, ale od té doby se na tom nic nezměnilo, kromě toho, že to vypočítáme počítači a ono to a známe to do větších detailů. A právě ta Milankovičova teorie nám ukazuje, že se v zásadě teď už suneme do dalšího glaciálu, že skutečně ten pokles těch teplot, který měříme těma proxy datama, tak skutečně už je pád do další doby ledový. A i z tohohle hlediska je vlastně eventuální, to určitě tak je, příspěvek toho CO2 vypuštěného spíš jako dobrá zpráva, aspoň mě se zdá. Protože když je nějaký průšvih, tak je to spíš jako ochlazování než oteplování. S tím oteplováním není nic špatně, to je vlastně jako dobrá věc. Nejlíp bylo ve třetí horách, kde bylo mnohem více, obě mimo jiný, mnohem tepleji, stabilní klima, všechno prostě opravdu bujelo, že jo, diverzita byla obrovská, pak došlo k tomu vymírání na hranici třetí hory, čtvrtý hory, když se tohle právě změnilo a když došlo k tomu prvnímu ochlazení. Nakonec i v historii to známe, jo, když prostě bouchla Krakatoa, byly dva roky neúrody, no tak prostě bylo zlé, že jo. Takže jako i tohle už samo o sobě je takový trochu pochybný, jasně, na to řekne každý. Jo, dobře, ale jako problém je ta rychlost změny, jo, prostě to je jedno, oteplování, ochlazování, dobře, ochlazování je horší, ale prostě teď se to děje moc rychle. To je pravda, jako děje se to moc rychle, ale co je to moc rychle? Ono v té minulosti se to dělo někdy mnohem rychleji a mnohem jako víc, jo. Takže to, že se to děje moc rychle, je problém, je to pravda, ale není to důkaz toho, že by to dělal člověk. Tam není prostě spojitost, tam není vztah žádná korelace. Jasně, v minulosti se to dělo mnohem rychleji, dělo se to mnohem víc, jak oteplení, tak ochlazení. A byl to taky problém, a veliký problém. Jo? Vymíralo se, jo? To jako vlastně to pozadový vymírání je tady. Takže závěr první. Tady jsme si ukázali na dvou příkladech, a nejsou zdaleka jediný, že je něco zásadně špatně s vědou jako takovou. Jo. S vědou jejíž teda závěry prý máme poslouchat, ale jako já si myslím, že opravdu je to jako velký průšvih, že třeba v medicíně, psychologii i třeba, a i v jiných oborech se mluví o krizi vědy, že jo, mluví se o replikační krizi, že nejsme schopni zopakovat pokusy,
Jo, což řekněme v chemii, budiš, no tak občas někdo něco zafinguje, jednou to vyjde, tak to onem publikuje a už neopakuje sám, jo. To je ještě celkem triviální a pochopitelný, ale jako zdá se, že ono je tam těch záměrně zmanipulovaných výsledků možná víc, než se jako vůbec kdo dokáže připustit. Ale to nevím, to je takový jako temný podezření, který samozřejmě jako je taky dost placený. Ale mám takový jako silný pocit, že s tou vědou je něco úplně zásadně špatně z jiného důvodu. Prostě ta masovost vědy je dnes obrovská. Dneska věda je, že jo, někdy se říká kvartérní sektor, že jo, terciární, to jsou, že jo, primární výroba, sekundární, to je ten průmysl, terciární, to jsou služby, no a pak jsou ty vědci, že jo. Před 40 lety těch vědců bylo globálně 0,1%. Dnes je to v rozvinutých zemích přes 40% v podstatě obyvatel se věnuje kvartérnímu sektoru. Je to prostě masová záležitost a opravdu tady tyhle ty vlastně, ta davová jaksi síla toho prostě davu, toho jako mainstreamového mínění je prostě strašně silná a nikdo už se nevrací prostě k základním předpokladům některých, jak jsem ukázal, naprosto zásadních vlastně teorií, na základě kterých se potom pak se poslouchají ty vědci, že jo? A když je něco mainstreamový, tak je to jaksi z podstaty, že jo, ta pravda v tomhle tom světě, takhle nastaveným, no tak na základě kterých se dělají úplně zásadní politické rozhodnutí, které v podstatě ovlivňují každýho z nás, a to my jsme ještě na tom docela jako dobře. Jo. A teď, a co je největší problém, když do téhle situace vpadnou další faktory, jak jsme viděli ty koronavirus, což je zase úplně nezávislý průšvih, a natož nějaký šílenec na východě. Takže my věci bychom si především měli přiznávat, že prostě nevíme. A nebo to udělat jako ten David Stork se studentama, když opravdu jako identifikovali, nebo pocitově, tak jako to cítili úplně jako vnitřně, prostě, že tady bude něco v nepořádku. Protože oni chodí do přírody, že jo? Oni v té přírodě jsou a vidějí, že těch obratlovců je čím dál víc, že naše krajina jako je čím dál vlastně obydlenější, všema prostě tvorama a že to tak jako nemůže být. A nechodí jenom k nám do přírody, ale po světě jezdí na expedice, že jo, já jezdím s nima často, že jo, třeba do Afriky, že jo, kamkoliv, různě, prostě tam jako to člověk fakt vidí, že to prostě tak není, jo. Ale tyhle lidi, kteří prostě se k tomu hlásí a říkají, tak v zásadě do té přírody moc nechodí, na to nemají čas, že jo. Prostě jako v dnešní vědě by jim ujel vlak, kdyby strávili měsíc někde koukáním na zvířata nebo na rostliny, jako v mém případě. Jo. A teď se podíváme na to, to bude druhý krok, jo. Podíváme se na to, jaký jsou ty, podle mě, teda, a to bude takový jako soukromý výběr, podle mě ty skutečný environmentální problémy, kterým čelíme. A podíváme se taky na to, jak tenhle vyhrocený důraz na globální oteplování, který existuje, to nikdo nepopírá, ale že to může být dokonce velký problém a velký nebezpečí, protože pak se nedostává pozornosti a prostředků pro ty ostatní problémy. No, tohle je věc, kterou když jsem řekl na jedné přednášce v Bratislavě, když jsem tam teda přijížděl, tak demonstrovali s transparentama aktivisti proti tomu pozvání. To bylo v roce 19, kdy to ty jiný témata jako koronavirová válka ještě jako nestrhli na sebe. Potom, když jsem tam jako řekl, že svět je čím dál tím zelenější, tak prostě to byla nejskandálnější vlastně věta, kterou jsem tam řekl. Přitom to tak je, když jezdíte do přírody, jak to prostě vidíte, když jezdíte do Chorvatska nějakou dobu, tak vidíte, jak ty holí vápencový skály sežraný kozama jsou teď zarostlý křovým a lesem. A u nás je to taky, stačí se podívat na starý fotky, že jo, tady třeba z okolí Prahy, jak je to tam úplně holí, nikde ani stromeček. To je prostě normální jako věc, ale tam to bylo hrozně skandální a vůbec nevím proč, jo. A odpověď byla jako... Já říkám, proč si myslíte, jako, že to je jako nějaký jako léž, nebo, jo? A on říkal, no protože svět je na tom čím dál hůř, tak nemůže být čím dál zelenější. Říkám, tak dobře, tak když jsme na vojně říkali jako zelený mozek, že jo. Proč je to naopak, jo?
No prostě proto, že dnešní problém, a nejen u nás ve střední Evropě, ale jako leckde po světě, i když ne všude, je prostě to, že je čím dál tím víc lesa, že je čím dál tím ta krajina zarostlejší a tím pádem diverzita se snižuje. Ne všeho, samozřejmě pro stromy ne, ale prostě u nás taky, že jo, vlastně dneska hlavní ochranářský problém je, jak udržet bez lesí, aby jsme prostě mohli zachránit spoustu hmyzu, spoustu jako rostlin, které jsou na to bez lesí vázané, protože člověk tady, předtím byla doba ledová, ta byla velmi dlouhá, jak jsme viděli, a hned na ní navázala lidská činnost, která tu krajinu otvírala a nedovolila jí zarůst lesem. A teď nám to všechno zarůstá lesem a je to velký problém. Proč to zarůstá, to má spoustu důvodů, jako nepůjdeme do detailu. Já jenom k tomu teda vlastně teďka, abych to nemusel vykládat, tak jsem vzal tady docela plno vesmíru, časopisů vesmír, který jsou tamhle, to si vemte, na koho se dostane na stolečku. V tomhle tom vesmíru je článek, který tam mám právě o tom, jmenuje se to Záhada hlavolamu, právě o tom nesouladu těch proxidat s modelováním teplot za těch 12 000 let posledních. A v tomhle časopise, tady je to i na to je samozřejmě sranda z Václava Klause, tady je to i na obálce zelená, nikoliv modrá planeta. Jo, tak to je o tom globálním ozeleňování, tak to tam když tak najdete, abych nemusel do detailu, je to hrozně zajímavý všechno, jo, v tom detailu právě. Ale čím to je? No je to jednoduchý. Souvisí to samozřejmě i s tím CO2, kterýho je hodně. Bude CO2, co to je pro rostliny živina, že jo? To je globální hnojení, plynný hnojení teda tím CO2, takže rostliny líp rostou, proto je zelenější. Tady máme vlastně na té mapě vidět, čím je to zelenější, tím je tam za období za desetiletí 2000 až 2017, čili za 17 let, v procentech, kolik naroste NDVI, to je z družic, zelenost měřená spektrometricky, jo, spektrograficky, nebo jak se to správně říká, abych tady neudělal vodu chemickou. Prostě měřej v infračerveném spektru zelenost, jo, na nějakém gridu, a tady je to zobrazený, to bude až 16% ozelenění, to je větší jako se to je víc tmavý, takže nižší albedo v tom infračerveném spektru, což je převedený v tomhle případě na pokryvnost chlorofilem nebo listama. Jo, je to prostě, je to v zásadě v procentech pokryvnost listin té plochy. Až 16%. Tohle je opak, to je hnědnutí, jo, jako by ozelenění a hnědnutí. To je tady, že jo, tady v Cerrados brazilských, se strašně kácí na jižní amazonský pánvi, taky strašně to tam teď jede, to je reálný problém a velký, to samý východní Afrika, ale zde jako v Africe, ale většina světa je čím dál zelenější. Je to hnojivý efekt CO2, je to delší vegetační sezóna, jak se otepluje, jo? Takže to taky hraje roli. Je to hnojení nejen CO2, ale i zemědělskýma hnojivama, hlavně fosfáty jsou práškový, lehký a rozfukují se po krajině. A problém je oxidy dusíku, který potom, že jo, v podstatě vzniká amoniak, a to je hlavně ve spalovacích motorech, hlavně v autech, kde je vysoká teplota a tlak, tak v podstatě probíhá v každém autě, zvlášť naftovým, Haber-Boschova reakce, kdy prostě vznikají NOx, že jo, to se pak, a to je plyn, čili plošný hnojení, takže průšvih je to pro stanoviště, kde je nízká konkurence, takzvaný oligotrofní stanoviště, kde opravdu druhy jako mizej, a je to zásadní problém, jeden z důležitých environmentálních problémů současnosti, protože se všechno takhle hnojí a ono to pak zarůstá konkurenčně silnýma druhama, jako je, já nevím, často invazníma, jako je zlatobíl, chrastice, jo, ta tráva, astry, takový ty astry, jako ty invazní a podobně. Jo. Takže tohle je všechno příčina toho ozelenění plus, a to je hlavně v Evropě, průmyslové zemědělství, který prostě je tak šíleně efektivní po těch všech revolucích zemědělských, že už přesto, že je 8 miliard lidí,
jo, jako nesrovnatelně víc než před 100 lety, tak je stačí užít větší plocha a pak tam, kde to není efektivní, tak je to opuštěný a zarůstá to křovím a následně lesem. Ta sukcese tam probíhá, jo, takže to jsou ty příčiny. A je to hodně zajímavý, tak jako a to je v tom vesmíru, zkoumat ty vztahy mezi tím. Jak to souvisí s tím globálním oteplováním? No úplně zásadně. Protože jako sázet stromy je největší opravdu zrůdnost, která může jako nastat v tom lesu. Přesto je to vlastně hlavní jako nástroj dneska, protože je to relativně levný a takový ty představy geoengineeringu jsou sice hezký. To by bylo teprve šílený, jo? Kdybychom začali vystřelovat do stratosféry nějaký blýskavý jako alobalový destičky, aby to odráželo slunce nebo hnojit oceány fosfátama, aby tam hodně narostlo řas, jo. A no, to, jako by, to bychom to šestý masový vymírání teda opravdu už způsobili přímo, jo. Ale ono i tímhle, teďka byla nějaká konference v Krugerově Národním parku v jižní Africe, kde se ty jako účastníci, přední ekologové světa, že jo, shodli, že pokud se má takzvaná bonská úmluva realizovat, která teda spočívá v tom, že se na světě vysází, a teď já nevím, jestli se nespletu, ne v řádu, to ne, ale jako v tom čísle, myslím, že 30 milionů hektarů lesa v příštích 10 letech, tak taky to prostě bude největší průšvih jako vůbec. Říkali, jestli prostě není africká fauna teď ohrožená, protože ta je na vzestupu, tak potomhle teda to bude šestý masový vymírání v Africe, to je právě v sahelském pásmu a hlavně teda v savanách jižní Afriky, tak se právě to vysazování nejen plánuje, to už se tam jako děje, za každý ten koupenej přesní dávku, tak tady prostě holčička vysadí stromeček. No, takže to je opravdu, ne. A problém je v tom, že to ani nefunguje k těm deklarovaným cílům, to jako sami dohlídnete okamžitě, že to nefunguje. No proč to nefunguje? Protože ten strom musí vyrůst, ale taky musí umřít a zoxidovat se, že jo? Ať už teda v kamnech, anebo bakteriálně, nebo mikrobiálně v půdě, ta jeho opadanka, že jo, a ten sám to dřevo, že jo. V těch jako vlastně časových dimenzích, o kterých se teďka bavíme, je tím pádem sázení stromů úplně jako zbytečný z hlediska toho CO2, to je prostě v tomhle časovém horizontu žádný CO2 pochopitelně nezachycuje, že jo. Protože tam se bavíme o jako setrvačnostech staletejch a tisíciletejch. Pro danou chvíli, kdybychom teď hodně vysářeli, ano, zachytí, ale o to horší to bude pak, nebo minimálně neutrální. Jo. Ale co tím způsobem, a to jsou ty nezamýšlené vedlejší důsledky, je něco pravděpodobně mnohem horšího. Bohužel podobně je to s těma takzvanýma OZE, i když trochu jinak, jadernou energetikou a tou navazující infrastrukturu. Tady na to nejsem vůbec odborník, tady nepůjdu do detailu, to není biologie, to je spíš tady pro kolegy z ČVUT, ale fakt je, že pokud počítáme uhlíkovou stopu, tak já nevím, to dělali lidi typu Václava Smila, že, který to mají v těch knížkách, mimochodem Numbers Don't Lie, ty čísla nelžou, teď to vyšlo česky snad letos, tak je skvělá kniha, kde to potom právě taky má jednu kapitolku, jak tyhle větrníky vlastně tu uhlíkovou stopu mají v lepším případě stejnou jako pálení fosilních paliv, protože vyrobit tolik železa, tolik maziva, tolik kompozitů, jo, postavit tomu betonovou platformu, komunikace příjezdový, zasíťovat to prostě, jo, to je taková jako obrovská, a to je všechno závislé na fosilních palivech samozřejmě. Jo. A není možný si představit, že by beton vznikal jinak, než hašením jako vypáleného vápence s nějakou struskou, že by ocel vznikala nějak jako jinak než s koksem, že jo, a podobně v konvertorech. Jo, prostě to je, jo, čili ten
ten Smil zdůrazňuje v téhle knížce konkrétně, že to, co se nám zdá vesmírný, skoro až duchovní, jo, co, jako třeba počítače, umělá inteligence, bitcoiny, jo, to je všechno obrovsky závislý na těch vstupech materiálových, energetických, že jo, takovým způsobem, že vlastně v lepším případě jsou ty stopy, je to prostě iluze domnívat se, že tohle je nějak jako ekologický, jo. Včetně těch materiálů, že jo, vemte si, co všechno vzácný kovu je tady v těchhle z těch panelech, že jo, to se musí vytěžit, zahrabat se obrovský množství zeminy, většinou to nejde jinak než skrz spalovací motory. Podobně samozřejmě ta navazující infrastruktura, to jsou třeba ty auta, elektroauta, že jo, který, no, o tom nemusím povědat, to víte líp než já, zkrátka. Tohle je jenom upozornění na to, že bohužel ani s tím to není tak jednoduchý. Kdyby se to podařilo udělat masově a takzvaně uhlíkově, by se to začalo rentovat po dlouhém čase, myslím, že tady se to vyrovnává dnešní situaci, ty středně velký větrní až po 20 letech provozu, to začne být uhlíkově pozitivní, jako by, jo. A to už pomalu končí životnost. Jo, tak třeba se to dá udělat líp, asi jo, ale prostě zásadní průlom, to se mi prostě jako zásadní průlom úplně nejeví, teď jsem to vět. Takže bych se vrátil tady vlastně k tomuhle z tomu slajdu, který už jsme tam jednou měli. A vlastně bych jenom připomenul, že tohle celý obrovsky zatěžuje vlastně tu naši společnost, jednak ideologicky, jednak finančně, jednak organizačně a přilejvá to olej do ohně tady tyhle z těch změn. Jo. Takže jak na nás přicházejí ty změny, jsou čím dál rychlejší, v podstatě rozjela se naplno zase historie, tak pokud prostě to jako přijde do situace, kdy my věnujeme tak obrovský, jako tak obrovsky investujeme právě do změn, tak to začíná být opravdu teda kritický, se domnívám. A z toho teda ten druhý závěr, já si myslím, že ta klimatická panika, že jo, Greta, I want you to panic, ta klimatická panika není rozhodně pozitivní, ta řekl bych, že zhoršuje šance na řešení těch aktuálnějších problémů, včetně těch environmentálních, přičemž tady aktuálnějších nemyslím jako časově, jo, ale myslím ve smyslu jako proximátní, jo, ve smyslu proximátní, ultimátní, blízký, vzdálený. Prostě lepší, jako bližší košile než kabát, jo, zhruba v tomhle tom smyslu tady mám to slovo aktuálnějších, jo. A to si myslím prostě, že o tom jsem přesvědčený, navzdory teda tomu, že to není mainstreamový. No a pak tu máme ten antropocen, to nebudu rozpatlávat, o tom vlastně je ta knížka, kterou jsme napsali, já jsem ji tady vzal jakoby jednou, ona je šíleně těžká. Původní plán byl napsat takovou lehkou knížku ke čtení do tramvaje, jo. Vymklo se to z ruky, to je jako strašná věc, ještě jako na křídovém papíře, takže opravdu to někoho může zabít, když to jen spadne z knihovny. Ale a i jinak, jo, je i intelektuálně, opravdu řečeno. Teďka píšeme s kolegy další, my jsme založili, to vyšlo na nakladatelství Akademia, tak jsme založili antropocénní řadu, jo, vlastně, že by to měla i řada, a píšeme další lehkou, zatím je to tak v plánu, malou lehkou knížku ke čtení do tramvaje, ale lehkou i obsahem, která se bude jmenovat Antropocenosti, jo, antropocennosti jako cený, drahý, a kde budeme ilustrovat vlastně ten antropocén na konkrétních případech, já nevím, propisovací tuška. Já tam mám kapitolu o láhvi Coca-Coly z roku 1943, kterou jsem našel v Grónsku na dně moře, jo, při jedné expedici rád by vtipný a bude se tím ilustrovat právě ten antropocén, ale v zásadě antropocén je za A situace, v které se nacházíme, to znamená člověk vlastně už zásadním způsobem ovlivňuje tuhle zemi až tak, že už je to srovnatelný s běžnýma procesama, třeba geologickýma, třeba jako se uvádí jako jeden z faktů, že lidstvo přesouvá víc hmoty aktivně, skrz samozřejmě fosilní paliva, strojema, že jo. Přesouvá víc hmoty, než kolik přesouvají všechny jako erozní procesy dohromady, včetně řek, který, že jo, ji transportují v suspenzi do moře a tak dále. Jo. Tak
že prostě antropocen o tom se dá mluvit z mnoha hledisek. Je to samozřejmě daný populačním růstem. Tady je na nějaký spíš exponenciální křivce, tady ta x osa je exponenciální, tady to máme za posledních 8 000 let, jak se vyvíjela populace, jo? To je vždycky ta křivka v Evropě, Latinské Americe, Severní Americe. Jo, vždycky je tam ten boom, v té Evropě kupodivu je vlastně nejmenší za posledních 200 let. Tam to začalo ale dřív, podstatně, že už 19. století je v Evropě populační předkové, možná, že předkové, ale z koho z vás třeba odjížděli kolonizovat Ameriku, jo, čili pro toto zpoždění, nebo na Sibiř, třeba jo, no, mý předkové třeba odjeli na Žitomíru na Ukrajinu a jiný do Kyrgyzstánu, to je tehdy ještě, protože tam byla zadarmo v podstatě půda, která tady scházela. No a co tady máme, jsou rekonstrukce nějakých typů krajiny, jakoby land use, jo. Land use znamená prostě využívání krajiny. No a tady v podstatě tady to, co je, má červený teplý barvy, tak ty teplý barvy, to už jsou ty takzvaný antromy, tomu se tak říká, to jsou intenzivně využívané krajiny, které opravdu už jsou člověkem totálně prosíťovaný, totálně ovládaný, jako jsou města, nebo intenzivní průmyslové zemědělství a tak. Já tady jenom to ukazuju z jediného důvodu, jednak ze dvou vlastně, jednak abych trošku se dotkl toho antropocénu a jednak abych vám dal ilustrační příklad k tomu, jak je to vlastně netriviální a zajímavý. Co je tohle za divný zoom? Tady najednou prostě došlo kolem roku zhruba 1600 v Latinské Americe a v Karibik tady máme, došlo k nějakému šílenému zubu tady, kde vlastně populated woodlands, osídlené lesy, osídlené lesy, v tomhle případě Amazonie, najednou bylo jich tam hodně a najednou ubyly. Co to je za divnost? Vidíme, že to souvisí zjevně s populační, jako drastickou redukcí populace. To jenom, abych vám ukázal, jak Amazonie, ta ikona všech environmentalistů, který to potkají za panenský prales, jo, prostředí, který ničíme, i když je tam odjakživa od málem začátku světa, že ve skutečnosti je to s tím jako dost jinak. A to jsou úplně fascinující nový výzkumy, nebo nový, oni už nejsou nový, začalo to před 30 lety a ta evidence se množí jako víc a víc a pořád vlastně to není jako dokončený ten výzkum. Ale šlo o to, že před 30 lety tam začaly velký docela, jsme viděli, jak to tam hnědne na té mapce globálního ozeleňování, hlavně v jižní části Amazonie, protože tam prostě jsou strašný tlaky developerů na veliký, že jo, velkoplošní pastviny, takže se tam odlesňuje ten prales a začaly se nacházet takovýhle struktury, o kterých nikdo nevěděl. Byly vázaný často na Amazonku a její přítoky, které jsou přečetný, vždycky u té řeky to bylo, a ty struktury jsou samozřejmě lidskýho původu, že jo, to je vidět. A v jejich okolí je takzvaná terra preta, což je portugalsky tmavá zem, a terra preta jsou půdy, které do Amazonie nepatří. Amazonie je, že jo, prostředí, které je velmi chudý na živiny, kde zhruba 80% živin těch biogenních prvků je v biomase, až 20% v půdách. V našich podmínkách v Evropě střední je to naopak. 80% v půdách, 20% v biomase. Čili Amazonie má strašně chudý půdy. Ale terra preta je něco úplně jiného. V Amazonii, když vysadíte kukuřici, tak vám vyroste takhle vysoká, a když to náhodou nasadíte na terra preta, tak je opravdu obří, protože tam vegetační sezóna je po celý rok a živin je tam hodně. Co to je za půdy? Půda je antropogenní, člověkem vytvořená. Ty indiáni, kteří tam žili a postavili tyhle ty ohrazené struktury, ale taky zavlažovací kanály, silnice, ovšem neměli kolo, jo? Takže silnice v uvozovkách, velké cesty, aby mohlo po nich chodit hodně lidí, tak ohrazené vesnice, pyramidy, jo? Prostě nějaký náboženské funkce, stavby a tak dále.
tak nanosili od řek to úrodný bahno, který tam teče z Ant, postupně ho vršili v okolí těch sídlišť a míchali ho se spálenýma a roztlučenýma kostma s obrovským množstvím keramických střepů, který rozkloukali a přimíchávali to do toho. Nosili tam biomasu, to znamená někde v nivách, sklízeli rákosí a nosili to tam a vytvořili půdu, která je třeba 3 metry hluboká. A na tom pěstovali, to byla v podstatě jako civilizace založená na tomhle a dnešní archeologie teprve za posledních 30 let o tom se vůbec nic nevědělo, tak zjistila s překvapením, že ty terra preta jsou skoro všude podél těch řek. Tady je třeba high density of anthropogenic soils. Jo. Tady je opravdu hodně mocná. A co tečka, to archeologická lokalita toho jakoby typu, jak jsem ukazoval na předchozí fotce. Ta Amazonie, jinými slovy, já to nebudu rozmazávat, to si prosím najděte, jo, klíčový slova, terra preta nebo Amazonian agriculture, jo, nebo něco takového. Tak zkrátka ukazuje se, že amazonský prales je spustlej sád, spustlá kulturní krajina. A spustlá kdy? Kolem roku 1600. A proč? No protože to sice už bylo po konkistě, ale ty Evropani do Amazonie moc nepronikali. Byli v Andách, v Mexiku, v Karibiku, ale prostě kolem roku 1600 proběhla vlna nějaký strašná epidemie, nebyla to pandemie. Že my víme, některé nemoci jako syfilis a podobně jsou původem z Ameriky a kosili Evropany, protože na ně nebyli zvyklí. Tady zkosili, ale doslova zkosili a tu celou civilizaci prostě zničili. A to byla velká civilizace. Amazonská. Tak zničili spalničky prostě. Jo, takže z odhadovaných 15 milionů obyvatel v Amazonii zbylo pár tisíc, jo, třeba jen. Takže prostě civilizace skončila, zarostlo to pralesem a to vysvětluje jev, který je dlouho známý a nikdo ho nedokázal vysvětlit, říká se mu overdominance of trees, jako nečekaně vysoká dominance určitých stromů, který mají jedinou vlastnost, která je spojuje a to je jedlost pro člověka, jo. Takže prostě spustlej sád. Ty indiáni tam pěstovali jedlý druhý stromu, dokonce jsou vyšlechtěný, jo, a dneska dominují tomu amazonskému pralesu, prostě proto ekologie se tomu říká mass effect, jo, když je někde hodně semen, tak ta populace bude o to bohatší a je to jenom tenhle efekt, nejde vůbec o žádnou jako ekologii ve smyslu stanovištních nároků. Jenom to přetlučou tím množstvím těch diaspor, těch semen, jo, takže stopy tohodle do dneška nacházíme v Amazonii. Takže to ilustruje ten antropocen. Antropocen má hluboký kořeny. Jo? Antropocen není až teď, nebo uvažuje se, kdy začal, jestli s objevem parního stroje James Watt, že jo, 1890, nebo já nevím, s vývojem atomových bomb, který nechávají izotopické jako stopy a dají se dobře studovat v geologických záznamech. To jo, tím to krásně poznám. Rok, že jo, pík je 1967, že jo. I v radiokarbonu je bombový pík, kdy vlastně uhlíku C14 bylo v poměru ke stabilním izotopům asi, nevím, 6x víc než je přirozená hladina právě kvůli těm testům, který tehdy vrcholili. To všechno se dobře pozná, ale jako řekl bych, že je to takový trošku jako banální. Ten antropocén je hluboký, má hluboký kořeny a nedá se říct, kdy vlastně začal. Já bych skoro řekl, a to argumentuju v této knize, právě v té svojí kapitole, tam psalo 20 autorů. Všichni teda z CTS od nás, toho centra, který bylo řečeno, nikdo nezná. A to je škoda. Protože tam najdete tady přečtu, že jo, přečtu autory, všichni jsou od nás, si budete znát, a i vás, že jo, spisovatel, dostal tu cenu za literaturu, teďka tu největší českou, Václav Bělohradský, že jo, filozof, Václav Cílek, Havel, ale ne prezident, ale Ivan Havel, jeho bratr, který založil to naše centrum, Stanislav Komárek, a tak dále, a tak dále. Jiří Sádlo, možná znáte ten zmíněný David Štorch a podobný. Takže všichni tam jako napsali,
A já tam mám kapitolu o tom, kde ukazuju, že vlastně antropocén se kryje s holocénem, že už by vyhnutí mamutů a podobných velkých zvířat, jako ty pleistocénu, vlastně už něco takového odstartovalo, nebo je to jeden z možných milníků. Tak. No a teď už úplnej závěr, než přejdeme k diskuzi, já jsem mám možná to bylo dlouhý, jsme to ráně nedomluvili, jak to má být dlouhý, ale snad vás to nějak úplně neubíjí. Tak ten úplný závěr, prostě vidíme, že neplatí, ten antropocén vlastně říká, to je kromě teda stavu světa vlastně úplně nová perspektiva, jak se koukáme na svět. Vidíme najednou, že ten svět je síťový, že opravdu ty interakce, které se dějí v čase, jsou hrozně důležitý, že najednou neplatí příroda versus člověk. Jo. Čím víc člověka nebo civilizace, kultury, tak tím méně přírody. Není to opravdu tak. Jo. Jak vlastně na tom stojí tradiční environmentalistický narrativ, že jo, prostě člověk ničí přírodu. To tak vůbec není, protože člověk ji obohacuje. Jo. Nejbohatší ekosystém na světě, byste se divili, tak je na Moravě. Jo. Bělokarpatský louky mají na středních měřítkách, tam v tom případě hlavně 10x10 metrů, 100 metrů čtverečních, tak jsou nejbohatší ekosystém na Zemi, co se týče druhové rozmanitosti, v tomhle případě bylin a hmyzu. Je to proto, že tam člověk minimálně 7 tisíc let hospodaří, pase, kosí louky, jo, a tak dále. Bez člověka by tam byl prostě prázdnej nějaký v tomhle případě asi dubovej les nebo bukovej, kde roste pár druhů, jo, takže to je jenom případ. A zkrátka začínáme si ale zároveň uvědomovat toho, že vlastně jsme chycení ve spoustě jako antinomii. To je právě termín Václava Bělohradského, psal a mluvil o tom různě, ale má to i tady. Což je antinomie, v podstatě je jaksi principiálně neřešitelný rozpor. Prostě jsou otázky, který jako legitimní připouštějí v podstatě úplně protikladný odpovědi. A nemůže nikdo rozhodnout, jak jako vlastně, co je správně. Jo. Čili on Bělohradský to má přirovnání, říká, čím víc těkavý páry, to vám bude blízký, to jsou skupenství, čím víc těkavý páry, tím víc svírajícího ledu. Jako my bychom strašně chtěli jezdit autama, jo? To je přece hrozně skvělý, ne? Pohybujeme se na velký vzdálenosti, jsme free, že jo, volný, máme možnosti, jako víc možností, když máme to auto. No jo, ale to je ta pára, že jo? Ale k tomu je zároveň automaticky, a to je antinomie, přibývá toho ledu, to jsou ty zabetonované dálnice, ty nájezdy, jo? A v době antropocénu se tohle strašně vyhrocuje. Prostě najednou opravdu to začíná být opravdu problém. Proč? Protože nás 8 miliard, protože máme nároky většinou podstatně vyšší, než měl kdokoliv v minulosti, a protože jsme tady prostě natěsnaný, jo? Zvlášť tady u nás v Evropě, ale to ještě není nejhorší případ. Jo. Takže to jsou vlastně ty autonomie. Myslím, že dobrý příklad těch antinomií a vůbec čím víc sekavý páry, tím víc sijajícího ledu, jsou ty OZE, jo. Ta obnovitelná zelená energie, tam to krásně vidíme. A ten sijající led je ale i závislost třeba jako na, teď to vidíme dobře, že jo, ty závislosti, které to vlastně vytváří a které nejsou jen tak řešitelné v řádu prostě co měsíců ani let, že jo. Jo, prostě musí to být napojený na síť, ta síť je nějak propojená, to nejde, nemůže fungovat jako ostrovy, jo, teď to vidíme u plynu, že jo, a z Ruska, že jo, to je přesně ten případ, že v podstatě je sevřený tím ledem, nemůže s tím odjet, ale užili jsme si to skvěle, jo, bylo to skvělý, ale už to končí. Jo. Takže myslím si, že tohle všechno, co jsem tady předvedl, já doufám, že to nečtete jako nějaký popíračství, ale skepse to je, já prostě se snažím ty věci vidět jako složitější, než se to normálně říká. A to bych asi tak na závěr ještě zdůraznil, ale nemusíte to tak vidět, nemusíte s tím souhlasit a o to více těším na diskuzi. Tak děkuju. Já bych poděkoval za zajímavou a podnětnou přednášku a tedy teďka teda případné dotazy, připomínky a podobně.
Tam se ptal na opisování oceánu, jak moc velký je problém. Že to je velký problém. Samozřejmě takhle bychom mohli vyzdvihovat jednotlivý advertise na ně nebo prostě. Ale jako je to fakt důležitý. Já si myslím, že to je problém. Já si myslím, že to je velký problém, protože ono je to sice jako takhle, že jo. Kyselejší jsou studený oceány než teplý, logicky tam je větší rozpustnost toho CO2. Dělá to v podstatě to CO2, to je taky jistý. Rozdíl je 0,4 pH, ale tím, jak je to logaritmický, to není úplně málo. A opravdu už se to projevuje, ten bleaching není jenom tím, jo, korálů, ale taky tím, jo, je to kombinace kyselosti a špíny v oceánech, která v podstatě zastínuje zase ty autotrofy, které prostě nemůžou růst a podobně, jo, takže je to ta teplota, která je vyšší v tropických oceánech a taky ty rovnováhy, že jo, fyziologické mění. Je to složitý, ale je to, to si myslím, že je jeden z největších problémů a byly doby, konkrétně to, teď pořadí kolikátý, třetí, masový vymírání v Triasu, na rozhraní Perm Trias, to bylo vůbec největší vymírání, tak se vymíralo hlavně v oceánech, ne na souších. 78%, aspoň z fosílí, jak vidíme, druhů vymřelo v zásadě naráz a důvodem bylo okyselení oceánu, evidentně. Tehdy to bylo teda způsobené sopkama, jo. To tehdy se hodně soptilo, hlavně sibirský trapy, to je hodně jako kyseliny sírový v podstatě, že jo, do těch oceánů, ale zdá se z rekonstrukcí na základě fosilních vápencových útesů, ukazuje, že tam to poskočilo asi jenom prostě o 1,2 pH, jo, nebo něco takového. Ale to způsobilo to masové vymírání, takže skvělý, to je přesně, řekl bych, jako jeden z hlavních problémů jako ekologických současností. A to je způsobený tím CO2. A o to bych teda jako, to bych zdůrazňoval mnohem radši než nějaký oteplení, který, jak vidíme z těch důvodů, jak jsme si ukázali. Mimochodem, důsledky oteplení se velmi čile modelujou, jo, třeba na vegetaci. Ty modely, které se pro to používají, nikdo se ani neobtěžuje s tím, je nějak validovat. Ty jsou úplně nesmyslný. Jo? To ukazoval David Storch taky v té své přednášce. To už se tuší další dobu, ale v podstatě na konferencích o tom každý vypráví, každý si na tom dělá tu svoji vědu. A když se to pustí do minulosti, a to jako, že o tom něco vím, protože jsem hlavně paleobotanik, čili rekonstruuju vegetaci, tak to vůbec těm rekonstrukcím neodpovídá. A tam to není problém, jak píšu ve vesmíru těch proxy, tam jo, je to něco se sezonalitou, jo, s Milankovičem, je to vlastně složitější. A v tomhle případě je to opravdu natvrdo, jo. Tady na tomhle místě byl před 3000 lety bukovej prales, jo. Tak, ať mi to model namodeluje. No, nefunguje to. Je to prostě zase horší, než kdybychom si házali kostkou, co tam rostlo, jo. Takže něco je zásadně špatně a ta acidifikace oceánu, bych řekl, skoro na prvním místě, na druhém místě invaze biologický, to je veliký problém, jo. Tak já bych tam dal slovo pánu v zelené půdě. Děkuji. Předpovídat budoucnost je samozřejmě ošidetná věc a skepse je zde určitě na místě, to jste popsal hezky. Ale spousta lidí má jistě pocit, že budoucnost už není co bývala a že žijeme v nějaké přelomové době. A to se týká nejen klimatu, ale také klimatu. Já už něco pamatuju a svůj život jsem vlastně to je samozřejmě individuální zkušenost nic vědeckého, ale posloucháte zprávy, kolik je extrémy počasí, zažíváte nějaké věci. Takže chtěl jsem se tak obecné rovině zeptat, jestli si myslíte jako skeptik, jestli s tím teda má cenu něco dělat, když asi nepochybujeme o tom, že za změny, které nejsou vždycky pozitivní, jak se popisoval, tak má vlastně vlivu, nebo může za to lidská činnost.
To jste řekl krásně, jo? Já si myslím, že ano, ono je skoro jedno, jestli za to může člověk nebo nemůže. Otázka je, jestli s tím něco můžeme dělat. Jako já si myslím, že s lepším sdělat můžeme, ale neměli bychom si klát takový nerealistický cíle, jo? Tak měli bychom spíš se držet při zemi a jako klát si ty cíle prostě takový jako přízemnější, jo? Ale tím pádem jako realističtější. Já myslím, že ochrana přírody také postupně vznikala po dlouhou dobu, že hlavně od 60. let dál opravdu jako lecos vyřešila, lecos zachránila, lecos jako zlepšila, že ty problémy 60. ale i třeba 80. let si dnes už nedokážeme představit, jo. Prostě to kouření z komínů, že jo, ty jedovatý vody, kde se dali vyvolávat filmy ve Vltavě, jo. To prostě jako už není, jo. To byly opravdu zásadní problémy, který jako jsme dokázali vyřešit, byť to jako nebylo levný, nebylo to hned, jo, a tak dál, že jo, mrtvý lesy prostě na Krušných horách a podobně, jo. Takže jako ano, dá se i s těma současnýma problémama se dá něco dělat, ale já si myslím, že rozdíl je v jednom. Tím, jak jsme hloubš v tom antropocénu, je nás víc, ta naše síla kolektivní je čím dál větší, tak zaprvé ty problémy se posunuly do jiné roviny. Já bych řekl, že jsou takový víc ekologický. Tehdy to byl technologický problém. Odsířit komíny, jo, prostě dát čističky k chemickým provozům a podobně. To je celkem jednoduchý, byť ne levný. Ale teď už ty problémy jsou opravdu, jako začínají být jako ryze ekologický. To znamená, jsou to problémy s interakcemi organismů a těm často třeba dobře prostě nerozumíme. Takže jako pořádně vlastně nevíme, jak to udělat, aby se to zlepšilo. Pak jsou jiný problémy. Tady s tímhle ještě něco bychom věděli, jo? O tom bych něco jako i dokázal říct, ale na to není čas. Co udělat s tímhle, to jako fakt nevím. Jo? To, že tady nikdy nebylo tornádo, kam až lidská paměť sahá, no není to úplně pravda, byli, ale jako dlouho tady nebylo. Jo? Když jsem měl zrovna, to se odehrálo, že u Hodonína a u Ratíškovic, to tady jsem fotkal z Hodonína, tak zrovna tam máme jednu lokalitu, kterou zkoumám docela důležitou, teď o tom píšem článek. A v létě jsem tady měl americký studenty a vedl jsem je na tu lokalitu, to byla nějaká exkurze z Wisconsinu. Tak jsem je vedl na lokalitu a šli jsme tou drahou tornáda a já jsem říkal, všimněte si, tohle je dráha tornáda a oni se smáli o tornádo. To je dobrý vtip, mají zvláštní smysl pro humor, ty Češi, no. Ale jako nechtěli tomu věřit a říkali, jo, tak má to regulární tornádo, jako dobře, máte větší, ale už ne, moc představitelnýho, jo. Jo, ale, že jo, proxy data ukazujou, že klima takzvaný středověkýho klimatického optima, co se teď nesmí říkat, protože je tam to slovo optimum, tam musí zaznít, že to bylo špatný, jo. Tak to středověký klimatický optimum zhruba odpovídalo současnému klimatu. A tehdy máme taky zaznamenaný ty tornáda. Jo. Takže to si myslím, že musíme ho tak nějak přijmout. Jako, jo. Čili prostě já myslím, že adaptace, jo, systémy včasného varování, lepší střechy, než měli tam. Jo. To, vzniklo to tornádo zrovna tady, je podle mě z toho důvodu, že jsou tam velký holý plochy, které byly rozpálené. Ono není náhodou, že když to přišlo do té Hodonínské Důbravy, tak to za chvilku zesláblo a vlastně zmizelo. Ta stopa v tom lese je dlouhá asi 200 metrů. Jo. To už nebylo krmené tím konvekčním prouděním z těch rozpálených polí a z těch měst. Jo. Čili to si myslím, že je taky důležitý struktura krajiny, aby to nebyly takový strašný lány. To, co se teď dělá, třeba jako na to už se najelo, na velikota fragmentace, to znamená meze, že jo, hodně mezí. Voda v krajině, ta voda by to taky asi dokázala jako trochu utlumit, pokud by byl ten výpar
všechno možný. Myslím, že to prostě vlastně umíme, jo? Byť to není tak spektakulární, jako bojovat proti... Jo, já se obávám, že to není zas greenwashing, to je trošku něco jiného. Prostě ty firmy už najeli, opravdu najeli na ty obrovské investice, které z toho jdou, že jo? Obchodování s emisníma povolenkama je největší zdroj do kasy Evropské unie dneska. Říkali mi politici z Europarlamentu přímo jako mezi čtyřma, nebo to říkají asi i veřejně, že jako tahle klimatická politika v Evropské unii je jediný obor v podstatě politiky, který jako je živý, jinak je to všechno už mrtvý. To se teď změnilo, to je rok stará věc, ono teď už asi s tou válkou se leco posouvá, ale tehdy v podstatě, kdo chtěl udělat kariéru, musel najet na prostě klimatické změny a jako na tu politiku Green Deal a tak. No a za další, ty firmy už opravdu mají ty pobídky obrovský, zelená taxonomie, což je v podstatě jako systém půjček, že jo, a úrokových sazeb, tak obrovský ten trh vlastně ovlivňuje, na to prostě každý musí jako vlastně nabijem, to už nejde, jako z toho není žádná, jako žádný dispens vlastně na žádný rovině, ale uvidíme, jo, prostě fakt věci se mění, já se obávám pravdu, jako reálně toho. Tohle je jinak teda obraz vytvořený umělou inteligencí, že byste asi pochopili. Tak nějaký další dotaz? Tak, kolega už se asi hlasat předtím, tak požádám. Čím to, že se tak strašně mimo mainstream, protože jako psychologové hodně jako varují před environmentálním žalem a zrovna tohle by ho mohlo jako pomoct trošku změrně, protože tak on všude na sociální sítí jako a to říkáte skvěle, že jo? Jako já si myslím, že environmentální žal je reálná věc, já o tom něco vím, já jsem trpěl environmentálním žalem jako ještě v 80. letech. Starší než vypadá, ne opravdu, jako jo, já jsem jako, no to nebudu tady radši říkat, co jsem chtěl udělat se světem a s lidstvem. Ale prostě, jo, opravdu, to jako pro mě byl největší problém, jak jsem ho prožíval já. Takže to je fakt jako důležitá věc a samozřejmě koupit si strom jako pomůže, jo, protože najednou vidím, že něco dělám pozitivního, jo. Ale jako problém je, že to stojí na víře v to, že tohle je zrovna pozitivní. A samozřejmě jako já, když někomu, kdo prostě si tímhle, tohle pilulkou snižuje ten environmentální žal, říkám tohle, no, tak se strašně naštve, že jo. A začne prostě, jakoby, nepřijde, a mně je to líto, protože mu to vlastně kazím a ten environmentální žal jako mu vlastně zase jako zvyšuju, jo. Ale jako... Za to já nemůžu, že prostě se to dostalo sem do téhle polovy, že to zaklaplo do tohohle vlastně jako stabilního, myslím, společensky stabilního stavu, že tohle se pokládá za jako pozitivní, protože by mohly být, jako hrozný je, že jako neznám kolegu přírodovědce, který by nebyl stejného názoru jako já na tyhle věci. Fakt neznám. Jako biologa, tak, biologa, ekologa. Ale prostě veřejně to říká málo kdo. Já jsem si z toho udělal takový trošku jako lítající cirkus. Ale snažím se, když už to říkám, teda nejsem jediný, to jako ne, že jo, to asi znáte i jiný, ale prostě je to menšina, ostatní roči mají klid, že jo, na práci třeba, a ty granty, to i já musím samozřejmě do preambule každého grantu napsat, že to jako co zkoumám, je souvisí s klimatickou změnou a přihlásit se k těm problémům. Ale jasně nemám jako morální problém z toho důvodu, že to, co já tam píšu, to říkám i tady, jo, to je prostě jenom jako, ale je to trošku styl Havluk Zelinář, jo, jak si do té výlohy napíše to heslo, že jo, sice ví, že je to celý, jo, ale je to ta drobná úlitba, jo, ale samozřejmě to jako jinak dělat nejde, že jo, jo. A nikdy se mi nestalo, že by mě za to jako někdo ostrakizoval, myslím v těch vědeckých kruzích, že by mě odmítli článek, protože třeba není úplně mainstreamové. Jo, nakonec my všichni věci přece fungujeme tak, že se v tom mainstreamu snažíme najít díry a jako ty díry rozšťourat a
a jako prostě pěkně rozpitvat. Občas se někomu podaří takový kousek jako teda Davidovi Štorchovi a spolu s těma Living Planet Index, tak to už je opravdu teda díra pořádná a tam asi teda jako jsem zvědav, jak to dopadne, jo. Ale já takový jako, tak jako dobrý nejsem, takže já nacházím různý malý díry a tam nikdy jako nemám problém publikovat, aspoň ne. Mám, ale to je proto, že je to blbě napsaný, nebo je to prostě plánek, ale ne proto, že bych jako ideologicky byl nevyhovující, takže jako já nemůžu říct, že by mě to někdo jako nějak v tom podstatném jako ohledu nějak popotahoval. Ale jako fakt vím, že většina kolegů prostě si přesně to dnes to myslí a tak jako když jim říkám, tak proč to jako neřekneš? No, jako, asi to necítí tak silně jako já, neměli ten environmentální žal v 80. letech. Jo, já jsem opravdu jako od základu, že jo, environmentalista, proto mě to tak trápí možná, když vidím vlastně, co by se dalo dělat a nedělá se a co se dělá a je to třeba jako vlastně horší než lepší. Jo. Já bych se teda možná zeptal tady případných pamětníků, kteří třeba pamatují tu situaci nějakým na začátku nebo v první polovině 90. let, což teda, jak tady koukám na tváře, jich není mnoho. Jsem tam někdo možná, ale tam skutečně došlo jako velmi skokově, možná bych jako prostě v rámci několika let opravdu jako radikálnímu zlepšení životního prostředí v českých zemích, dejme tomu. Ne, nadarmo jsme se přivazovali. Skutečně jako v téměř z roku na rok ustaly nebo rozhodně se jako mitigovaly takové ty problémy jako odlesněné Krušné hory, přesně tak jako znečištěné vodní toky, země prostě zamořená prostě vším možným. A já bych jako čekal, že ta generace, která tím svým prošla, tak bude naopak jako nabitá prostě optimismem, že jako, když opravdu chceme, tak to dokážeme někam posunout a to jako velmi, velmi rychle. Tak kognitivní zkreslení si myslím, ono optimismus prostě dlouho nevydrží a pesimismus má větší sílu, jo. Když ukazujete lidem ošklivý věci a hezký věci, tak ty ošklivý věci přitahují větší pozornost o nějaký procenta, jo. Což je logický, protože to je evolučně daný, že když je někde nějaký nebezpečí, tak mě to víc jako vtahuje. To je zřejmě dynamika médií takhle funguje, jo. Prostě, že to vždycky kanalizuje k těm ošklivostem, ne proto, že by byly, to je prostě kognitivní problém, si myslím, do velký. Tak vám kolegyně, máte pas. Jste nám tady ukazoval nějaký ty katastrofický předpovědi, tak co se stane, a že to teda nebude tak horký. Máme nějaký třeba předpovědi, že do několika let vyčerpáme ty neobnovitelné zdroje, tak jestli máte nějaké informace třeba, že to taky nebude tak strašný, nebo to teda, tam nejspíš žádná chyba nebude tady v těch předpovědích. To tak asi je, no, jako oni vyčerpáme, ono to bude jako klesat, ta produkce, ta šance, to, ta návratnost těch investic, a ono se to, že jo, ROI, že jo, co to je? Energy Return on Energy Investment. No, já to nikdy nedokážu, Energy, kolik zainvestujeme energie nebo peněz, nebo to je měřítko energie, to je proxy typická, tak, tolik jako z toho energie dostaneme a ty skvělý texaský pole měly 80 a dneska už máme 4 třeba, jo, to už opravdu se skoro nikomu nevyplatí, ale jako to je reálný problém, my stejně budeme něco muset dělat, čekat na jadernou syntézu, takový věci, že jo, to ono už s těma atomovýma jadernýma elektrárnama je problém a to nejen proto, že se tam přivazovali hlavně Němci, že jo, kdysivá a tak to mají v hlavě, jako že to je zlo. Jo, to mnohý teď argumentují Schwarzenegger teď nedávno, že jo, který je kamarád Gréty Thunbergový, nebo se tak prezentuje aspoň, jo, tak prostě vlastně říká, jako by je aktivista za jaderný elektrárny, nebo Michael Schellenberger, teď vyšla ta kniha kontroverzní, ne úplně jako dobrá, teda, když jsem tam napsal doslov, ptá, že apokalypsa nebude, ale je tam plno skvělých jako postřehů, tak tam ty jako vlastně jsou aktivisti za jaderný elektrárny, ono je to sice jako pěkný, je to
to nedělá žádný CO2, že jo? Stejně v té zemi se to rozpadá, ty izotopy, tak proč je nezakoncentrovat, nedat jako do reaktoru? Ale realita je prostě jiná, to je tolik prostě betonu, že jo? Tolik všeho, to je stejně s těma větrníkama skoro. A ty investice jsou tak obří, že se do toho nikomu nechce. Jo, argument bezpečnosti moc neberu, jo, prostě při těžbě uhlí zahynulo mnohem víc lidí než v souvislosti s jadernýma haváriema. Jo, teďka záporožská elektrárna, jasně, je trošku zlomovej bod, teď poprvé někdo napad opravdu takhle brutálně a zřejmě s cílem jako vydírat evidentně jadernou elektrárnu, tak to je trochu zlom, jo, to už trošku posouvá ty. Ale není to prostě jednoduchý. Jo. Nakonec stejně asi budeme muset se uchýlit k těm jaderným elektrárnám, kde to dojde později než třeba ropa nebo zemní plyn. A já nejsem úplně techno-optimista. Jako jo, jsem, ale ne úplně nekonečný. Někdo, vždycky každý říká, váš ty pravicový konzervativci říká, on se vždycky nějaký řešení najde. A myslí se jako to technologický. Jo. Ale ono to je ten let, pára a let. Jo. Pára je, jedeme dál, jo. Ale let je to, že nová technologie znamená nový rizika, nový omezení, jo, a no, netřeba si rozvádět. Můžu ještě jenom, jestli by se dalo teda říct, že tím, že si děláme ty jaderný elektrárny a větrný, a že tam, jak říkáte, že to má stejně velkou elektrickou spotřebu, že by se dalo říct, že se tím vlastně investujeme na tu budoucnost, kdy už nebudeme to moc postavit vlastně, protože už nebudeme mít ty neobnovitelné zdroje, takže si to postavíme jakoby teďka. Takže jo, já proti tomu nejsem, jako určitě ne, nesmí se to přehánět, ale jako já doma teď jsem taky diverzifikoval, takže můžu topit plynem, uhlím, koksem, dřevem, dřevěnýma peletama, elektřinou, jo, šest prostě. Já si myslím, jako biolog jsem vždycky pro tu diverzitu, jo, a neznamená, že budu topit, jako, že mi, nic z toho mi nevydrží, jo, že by to mělo být víc let, ale prostě všechno je rizikový, ale prostě ta diverzita je důležitá, si myslím, v energetice zvlášť, takže jo, já jsem jako pro, jenom se to jako nesmí přehnat, aby to zas nebylo jako kontraproduktivní za příliš vysokou cenu, jo, jako se přehánělo závislost na ruském plynu právě kvůli mitigacím, protože plyn je metán hodně, že jo, ale ten když neuniká, tudíž to se nějak zatěsnit ještě dá, tak při spalování plynu vůči spalování ta uhlíková stopa na 1 MW hodinu je kolik? Pětinová, takhle nějak, to je stoichiometrie, jo, prostě nějaká. Ale ten metan je prostě energeticky jako hustej vůči těm emisím CO2, takže jako ve jménu tohohle si zavírali ty elektrárny a dováželi víc a víc prostě ruského plynu. A najednou je problém, že otvírají no jaderný, to moc nejde otevřít, to není tak jednoduchý ze dne na den, tak prostě teď v Německu, což je nepředstavitelný, měli vlaky s uhlím přednost přes osobní dopravu, aby to nalifrovali do těch elektráren, který jeli na, ty jdou snadno, když se rozemele uhlí a fouká se tam, tak to funguje stejně jako plyn, takže plynový jdou předělat rychle na uhelný, no ale ty uhlí dováželi třeba z Austrálie lidima, takže jako nebylo kde ho nakoupit. Jo, takže prostě to je přesně příklad, jo, když se něco jako přežene moc, když to právě není ta diverzifikace. Jo, takže představa v Německu, že všecko pojede na větrníky, za A nemůže, protože ne vždycky fouká vítr, ne vždycky svítí slunce, takže to nejde bez těch jako hrozných Čechů, který mají ty jaderné elektrárny, nebo nevím, Čechů, Dánů a podobně, tak jsme jedna soustava, že jo. Ale nemyslím si taky, že je rozumný, aby všecko jako jelo hned nebo nějak strašně rychle na elektřinu, jo, protože zase to je hrozně jako náchylný. Teď nemyslím blackouty, ale myslím prostě třeba útok nebo nějaká diverze nebo nějaký velký jako kicks samotný. Tak já teda dám prostě ještě pro další dva dotazy, protože už budeme muset pomalu končit, tak tady znovu. Jestli můžu ještě jedno, taková trochu provokativní otázka, jestli vy biologové trošku nemáte takové dogma, to je biodiverzity, jakože to je ta nejvyšší hodnota, nejvyšší hodnota, a jestli to není trochu podobné, jako to, když už jsme zacílení
na snížení emisí CO2 za každou cenu. Když jste mluvil třeba o té Amazonii, tak dobře, přesvědčivě jste řekl úbytek obyvatelstva, ale skutečně 15 milionů lidí, kdyby všichni víme, že 15 milionů lidí mohlo zkulturnit krajinu v rozloze ze amazonských pralesů. To ne, to byly fakt podél těch řek, to byla síť podél řek a mezi tím byly obrovský kusy, které tvořily většinu, které byly opravdu ten prales. No, ale pak to není teda jenom ta zarostlá zahrada. To jsem trochu, jako řekněme, přehnal, že to stáhnu na celou Amazonii, jo? Tak jako za mě byly tam i kusy, byla to nějaká mozaika, no jasně, taková, to jako není to úplně, ale za ty staletí se ty jako dominty jedlí dřeviny, které jsou podezřelé jako dominantní, rozlezly i do těch zbylejch kusů, jako by to difundovalo, jo, jakoby, tak je to, ty stopy to nechalo i v těchto místech, ale jasně, je to složitější, ale co si je složitější. A s tou biodiverzitou jste jako položil provokativně, ale vlastně úplně zásadní otázku, která se klade často a na kterou já prostě neumím odpovědět. Jako přeze všechno, já jsem na ní zvyklý, tak na ní uspokojivě a dobře neumím odpovědět. Jo. Ale prostě je to z nějakého důvodu tak jako třeba s humanitou. Jo. Prostě my jsme lidi, máme rádi lidi a přejeme jim jako všechno dobré, aby prosperovali a tak dál. Stejně tak my biologové máme rádi přírodu, tak jí přejeme to samý. Je to prostě opravdu na téhle rovině, ono těžko najít racionální argumenty, a ne, že by nebyly, ježiš, těch je, že to jsou celý obory ekonomie, který vyčíslují v penězích hodnotu mouchy třeba. A jde to asi, jo. Ale mně to přijde jako hrozný, protože to je monetarizace v podstatě něčeho, co já mám spíš vnitřně jako v sobě, jo. To je, že jo, ty všelijaký, jo, nebo třeba říká se, biodiverzita je dobrá, protože tam najdeme léky pro nemoce, které teprve přijdou, že jo, my je neznáme, ale podle mě zase to taky nefunguje, protože dneska už syntézou molekulární si to vyrobíme asi spíš, než že to někde najdeme v nějaký kytce někde tamhle, kterou ještě nikdo nepopsal, jo, a tak dále, takže to jsou všechno takový, takže jako asi vám uspokojivě neodpovím, je to prostě ano, pro nás biologie je to jako hodnota, protože máme rádi přírodu a jako vidíme, že ta rozmanitá příroda má jakoby hodnotu sama v sobě. Čím ne, že by třeba bukovej les nebyl krásný, jo, který zrovna je z našich lesů hodně málo rozmanitý. Já ho mám třeba nejradši ze všech lesů vizuálně nebo na focení, ale jako je hezký, když třeba o kus dál je zase smekové, a o kus dál je nějaká kulturní krajina, jo, takže prostě jako mě ten svět přijde mý nudnej, ono nakonec i v hudbě, kdyby všechna hudba byla Mozart, tak nás asi rychle omrzí, když je jako prostě těch žánrů víc a tak, a tam je evoluce, protože v tomhle případě kulturní, ta diverzita je čím dál větší, ta biologická evoluce taky zdá se vede vyšší diverzitě. Jo. Taky protože je to výsledek té evoluce, jo. Vyvíjelo se to fakt dlouho, je to stejně starý jak naše Zem, jako ne o moc mladší než vesmír jako takovej, a to je všechno, co je, že jo. Tak jako různě se dají ty hodnoty odvozovat, no, to je prostě. Pro mě je to asi o tom, že je prostě na světě menší nuda takhle, já dlouho třeba nevydržím jako bez kontaktu s tou přírodou, a nemusí to tak každý mít úplně. Co to dá sknout do jednoho slova estetika, a to taky podlehla jaksi evoluci. Jo, jasně. V ochraně přírody je strašně moc estetiky. Aspoň kritéria té ochrany v konkrétních případech jsou hlavně estetický, to je jako jasný. Proč by měla být velryba jako víc hodna ochrany než třeba, nevím, ta moucha, jo. Nemyslím mouchu domácí, ta je běžná, ale třeba řekněme moucha bráněnka, která je vzácnější než velryba, jo, ale jako není tak velká, není tak krásná, Greenpeace jako ní nestojí stráž, jo. Jasně, ty estetické kritéria jsou samozřejmě taky asi nebud měřitelný, ale
Estetika je prostě dimenze, řekl bych, úplně libovolného lidského konání a vnímání, nejen v tomhle případě. V případě výběru oboru, když jsem šel třeba na chemii, kde možná bylo víc estetických kritérií, než byste si třeba sami dokázali připustit. Tak tedy závěr. Ještě teda nebudeš mít dost, tady ještě kolega chtěl poslední dotaz. Tak děkuju. Vlastně ta, jak jste zmínil tu Gretu, tak samozřejmě Greta je jenom takovým jako symptomem celospolečenského problému, takový touhy po nějaký křížový výpravě, nebo aspoň tak se to jako často nazývá, proč jinak vlastně vyzdvihovat vlastně někoho takového, kdo nemá nic studováno podobně. A to jakoby, to zaplňuje prostě, tady ta agenda, jako se zmínil ten Green Deal, tak zaplňuje prostě nějakou tady tu celospolečenskou touhu. Tak pokud bychom tuto agendu prostě, dejme tomu odsunuli, nebo prostě nějak nevím, tak co zaplní prostě tady tu psychologickou potřebu? Asi nic, to je Johanka z Arku, že jo, to tak dobře asi nevládla mečem, jo, ale jako tohle je prostě postava, ten ta Greta je, pro toho proti nic nemám, jo. To je prostě archetypální postava, která tam patří do toho, do té hry, která tam musí být, jo. Že jí se hraje zrovna ta a ne jiná, jo, jako není náhoda, ona má na to ty parametry, že jo, jako ví estetický právě, jo, a jiný, ale jako nic proti tomu, jo, ono to je, jako musí být, ale je to prostě hra a jsou tam i jiný postavy, jo, já hraju v té hře zase trochu jinou roli, třeba já osobně, myslím, že tam všechno patří, zkrátka, já bych to zase za takový problém nepovažoval a myslím si, že jako možná za pár let to bude jiná situace a uvidíme to jinak, jo, i ta Greta jako dospěje a už nebudeme hrát tuhle roli, třeba půjde k nějakému coming outu, že nějakému prozření a bude to docela zajímavý, jo, ty vzpomínky a ty různý, co se nám jako odhalí vlastně za roviny téhle role, jako je skvělá, jako, zasloužila by si podle mě Nobelovku, jo, prostě v tomhle věku někdo takhle výrazný a někdo takhle prostě opravdu, kdo takhle změnil svět, jako, myslím, že málo kdo by se našel, byť pro mě taky, jako to není úplně veselý zase, jak říkáte, jo, nemá nic vystudováno, ale její role, ona nehraje roli učence, že jo. Ona, kdyby byla učenec, tak to, že nemá vystudováno, je problém, ale ona hraje roli v podstatě pany Orleánský, že jo, nebo ty Johanky z Arku, té nevinné bytosti, která říká, král je nahý. A říká to dobře a jako král je v mnohem nahý a nakonec přesně v tom, co říká Greta, aby politici, ona pak přesunula ten důraz, poslouchejte vědu, pak bylo vidět, jak přesunula důraz, na to jste prostě cynický, jo. A to tam já vidím teda hodně, a to mě nejvíc, když ty bafuňáři, ty prostě všelijaký, prostě OSN, jako prostě knedlíci, že jo, začnou prostě jako se poplácávat s tou Gretou a začnou prostě vlastně se k tomu hlásit a být gretovatější než Greta, tak to mně přijde jako opravdu už jako smutný. A ona pak na to začala poukazovat, jo. Přesně tohle říkala, jste prostě pokrytci, jako jo. Skoro prostě až biblický k tomu měla jako komentáře, což mi jako vlastně přišlo dobrý, jo. Že ona se toho nebojí prostě. Možná ten její autismus tady hraje pozitivní roli, že trošku jako neodhadne, ale říká pravdu, si myslím, pořád. Takže jako je to prostě silný agent, jo, takže od koho může štvát, mě taky štve, ale ve smyslu jako agituje, nebo tak nějak jako. Tak teda poslední, z pozice organizátorky, tak teda poslední dotaz. Já se to teda konzorcia IPCC, mi připadá, já teda přímě nevím, kolik tam vědců, jak do toho začleněno, asi dost. V podstatě musí psát 900 stránkový elaborát o tom, jak se to všechno má. V každé země je, myslím, jeden delegát, že jo, ale pak je tam ještě nějaká struktura těch, co dělají rešerše a tak. No a mi jako připadá neuvěřitelný, že tam vlastně mezi nima teda nedochází nějaké jako kontrole,
aby vlastně ten výstup nebyl tak přehnaně alarmující, chápu, že to musí nějakým způsobem, že jsou asi politicky teda nějakým způsobem vedení. A vlastně dotaz spíš míří tam, jako jestli by teda nemělo vzniknout taky nějaký konzorcium skeptiků, kteří by jako vlastně šli do diskuze proti nim, jako podobně vzdělaných skeptiků, kteří by konfrontovali tyhle ty výstupy s tím, s prostě s jinými daty nebo s vlastními. Já se v té scéně zase nevyznám, jo, ale třeba v Americe jsou takový konzorcia skeptiků, který hned na každý IPCC jako prohlášení hned vydávají svoje, jo, jako nemá to ten globální rozměr, aspoň pokud vím, tak to ne, ale jako prostě po různu jsou, u nás je něco takový, jak on se jmenuje, ten Gresh, jestli se to někým nepletu. Abych mu neto. Prostě u nás je klima skeptik web, že jo, který to jakoby nějak združuje, nebo je takový nejviditelnější, ale to, jako, když do toho koukám, tak jako dobrý, ale například, jo, ale jako mám tam teda hodně silnou kontrolku, že je tam něco jako špatně, jako na jiný rovině, jo, třeba s Klausem, že jo, že se to, že je to provázaný, což je, řekl bych, teď jako už jasný, prokázaný, že jo, ruskej troll a v podstatě jako opravdu temná postava, jo, tak a další prostě, jo, takže, ale jako, já se nedivím, no tak prostě zadání je, jako, aby to vyšlo, vycházelo alarmisticky, ty predikce, aby vycházely extrémní, tak vycházejí a ono to na ty lidský, oni se tam zřejmě hrozně hádají uvnitř, ale pak musí vydat, jakoby, jo, zřejmě je to fakt jako dramatický, ale je to celý posunutý do nějakého levelu, který jako z mýho pohledu je furt ještě jako v podstatě, jako, jak říkáte, no, prostě celý vyhypovaný do té roviny jako alarmistický, ale třeba vím, že ten Tolaš je rozumný, ale jako taky si myslí, že se řítíme jako ke konci světa a k šestému vymírání a že se tady usmažíme a tak dál. Takže to si myslím, že tak nějak jako z toho důvodu to nemůže jako dopadnout jinak, protože se tam jako dostanou tyhle lidi, který tam nominuje a teď nevím, dokonce snad vláda. Jako, sami se asi nenominují, nějak se tam dostanou, jako, jo, nějak asi vyšší instance je tam jako nominuje, protože je to mezivládní panel, takže asi vláda. Tak jo, tak já bych teda tímto asi ukončil formální část diskuze. Samozřejmě, pokud byste měli třeba i nějaké, dejme tomu, osobnější dotazy nebo dotazy osobnějšího charakteru, tak neformální část diskuze bude probíhat za Potom se přesouváme do prvotřídní restaurace Davidská nádražka, kde máme rezervovaný stůl. Takže samozřejmě jste všichni zváni. A já bych teda tímto ještě jednou poděkoval našemu milému přednášejícímu. A vemte si prosím vesmír, tady jsem to táhnul 20 kusech každej, tak aby to nebylo zbytečný, tak si berte, pokud je nemáte, vykou tam jen ty mý články. Ještě bych rád anoncoval, že další přednáška, pokud vás to něco zaujalo, tak bude 10.11. půjde o Pavla Majera.